zdravím, Katouček. Já vás teď, dobrý den. Dobrý den. Pane Katouček, já jsem akorát se vykecával, takže to je klasika, no. Tak já už jsem pryč, že jsem jel okolo, takže bych se juknul, ale... No, mě to napadlo, že asi jste jel okolo, ale já se přiznám, že jsem bohužel mimo, jo. Respektive teďka za 2 minuty vcházím prostě na uším, na nějakou kontrolu, na nějaký vyšetření, na který jsem objednaný. Hrozně dlouho, jo, takže bych ani nemohl. Takže by to bylo pas. Já vás teda poprosím, jestli mi dáte druhou šanci, no, nějakou. Určitě. Vypadá to tak, že bych mohl nějaký čas trávit u vás teďko, jestli si to jeden zákazník nerozmyslí. A tak se sejdeme v pondělí. Jak to úplně ideál. Jo? Tak v pondělí, tak kolem 9. hodiny u vás. Dobře, já to potvrdím, jestli to akorát v neděli, jestli teda můžu poprosit. Určitě. Že bychom se v neděli dohodli, třeba, já nevím, když si vzpomene, zavolat. 9. je pro mě ideální, pakliže tady jako budu jako takově, jako ono se mi může taky stát, že jasný. Budu muset do Německa nějaký den, ale já na pondělí to většinou nedávám, většinou to dávám na úterý a tak dál, no. Dobře, tak se v neděli si to potvrdíme a uvidíme. Dobrý, super, děkuju moc krát. Dobrý, taky, naschle, mějte se. Taky, děkuju. Ti dám šanci, s tebe vytáhám pár peněz, ty vole.